13. ročník závodu chladnokrevních koní Chlaďas 2017 proběhl v sobotu 10. června na kolbišti pod Seníkem v areálu školního statku Střední školy zemědělské a veterinární v Dolním Třešňovci. Přes počátečné deštivé počasí dorazil poměrně velký počet diváků, kteří podporovali soutěžící v hojném počtu až do konce programu. Startovalo celkem 8 kočí se 13 koňmi z Čech i Moravy. Výsledky těchto soutěží slouží i pro kvalifikaci do finále jednotlivých disciplín i pro kombinované soutěže na mistrovství České republiky. Sbor rozhodčích tvořila tato dvojice, hlavní rozhodčí Petra Šanturovová a inženýrka Hana Stehlíková. Tak disciplíny, které se jezdí s chladnokrevnými koňmi, je ovladatelnost v kládě, vozatajská jízda a těžký tah. A 4 roky zpátky jsem dělala kombinovaná soutěž chladnokrevních koní, která se skládá z těch 3 disciplín, z ovladatelnosti v kládě, vozatajské jízdy a těžkého tahu. A výsledky z těch jednotlivých disciplín se sčítají a z toho se potom určí konečné pořadí těch soutěží. A tyto disciplíny se jezdí jak v jedno spřeží, tak v páře. Program byl jako vždy zahájen soutěží ovladatelnosti koní v kládě. Stavitel Jaroslav Marvan připravil zajímavou technickou trať, na níž kromě běžných překážek čekala závodníky pyramida, která dokonale prověřila ovladatelnost koně a souhru kočího s koněm. Dále byly připraveny divácky atraktivní překážky pod smyk, váha a průjezd vodním příkopem. Byla tam ovladatelnost v kládě, co měla simulovat práci koní v lese a tam zase se dbá, aby ty překážky byly projetý na přesnost, takže za každou chybu na překážkách je 5 trestných bodů. A vyhrává ten, kdo jede tu jízdu čistě, bez trestných bodů, kdo neudělá na trati žádnou chybu a v případě rovnosti trestných bodů potom rozhoduje čas. Na začátku odpoledne proběhl tradiční slavnostní nástup s dekorováním vítězů dopoledních soutěží. V kategorii jedno z přeží zvítězil Vladimír Heitmar z Rovenska s Galenem a byl nejlepší i s párem koní Grafitem a Galenem. Program dále pokračoval soutěžní vozatajskou jízdou dvojspřeží a jedno z přeží. Na koně čekala voda, osmička, násep, cikcak, ale i překážka prověřující dovednost couvání a takzvané bludiště. Vozatejská jízda je jízda s vozem, jde hlavně o rychlost i o přesnosti překážek, ale větší důraz je kladen na tu rychlost. Vítězí, kdo má nejrychlejší čas. Za schození překážek se připočítává 10 trestných vteřin. A byla by to taková imitace jak dřívější doby, kdy kočí se dopravovali většinou do lesa vozem. První místo v kategorii jedno spřeží obsadil Jaroslav Marvan z Květné s Grétou a s dvojspřežím zvítězil Milan Broulík mladší z Opatova s Dolinou a Simonou. Přestože se závody chladnokrevních koní zdají být výhradně záležitostí silných mužů, představila se zde letos i dívka Aneta Broulíková. Protože jí je teprve 13 roků, jela na trati mimo hlavní závod a s doprovodem tatínka, ale svým výkonem všechny diváky velmi překvapila a potěšila. Věnuju se koním od malička. Doma máme 9 koní a jezdíme všichni kromě bratra staršího. Máme 2 těžký koně, pak máme 2 pony a 5 šetlandských poníků. Nejradši mám Bleska, to je střední kůň. A je černý a na hlavě má takovou bílou hvězdičku. Jsem v 6. třídě a chtěla bych chodit na střední školu zemědělskou do Lanškrouna. Chtěla bych vystudovat i vysokou a být veterinářka a chovat hodně koní. Uprostřed odpoledne se už za krásného slunečného počasí začalo soutěžit v těžkém tahu. Tou poslední disciplinou je těžký tah, kde teda se na saně přidává závaží. Po 100 kilech začíná se na 900 kilech a to by měl jako vítěz být nejsilnější. Nejvyšší váhu 1500 kg utáhl hřebec Nero Petra Jeřábka z Codkytle. Cenu diváků pro nejsympatičtější dvojici získal Vladimír Heitmar z Rovenska s Galenem.